krása. A řekněte mi, kolik lidí chytlo hnedka v jeden den normálního celebiho i shiny. Čeká nás tady spousta novinek, takže jdem se na to rovnou podívat. Máme skoro čtvrt na 11, což je docela pozdě. Každopádně tady máme hnedka Duranta. Tady rovnou protočím tenhle ten pokestop, když už jsme u toho. To teďka si přemýšlím, jestli už tady zase toho Heatran už se zase vrátil zpátky do Ameriky. Je to možný. Každopádně my si teda tohohle toho jednoho chytíme, zkusíme použít rovnou rychlej fast catch, takže se tím nebudeme úplně zdržovat, snad ho chytíme. Yes, chytili jsme ho. No a první věc, na kterou se určitě podíváme, je research. Ti z vás, co se koukali na starší videjko, tak víte, že od 14. od 8 hodin od rána bude probíhat Secret of the Jungle, což je film, nebo respektive oslava tohohle toho filmu. Podíváme se do researche, kde máme special. A tady můžete vidět Distract by Something Shiny. Toto asi bude. Tady mám Ripple in Time, což je pořád ten můj starý speciální quest na normálního celebyho. Díky bohu mi nezmizel, já jsem se fakt strašně moc bál, že mi zmizí. Já potřebuji ještě dvakrát tady, jak vidíte, protočit pokestop a pak už mi tam čeká jenom jeden nějaký úkol, jedna část, takže v pohodě. Každopádně v tomhletom máme udělat 10krát máme transfernout Pokémona, máme chytit 10krát nějakého travního Pokémona a máme evolvnout 3 grass type Pokémony, což si myslím, že nebude zas tak těžký. Takže prvního si tady chodíme kotný, dáme jí samozřejmě pineapku, aby jsme měli víc candy. Teďka si neuvědomuju, kolik mám z kotonýho candy, takže zkusíme hodit takhle rychlej ball. Nevím, jestli jsme ho chytili. Yes, chytili. Jak vidíte, máme prvního travního Pokémona. No a když se podíváme tady do nearbye, tak tady vidíte, že tady máme spoustu různých Pikachu s čepičkou, což je samozřejmě součástí oslavy týhletý tohletoho filmu. Takže myslím si, že bychom měli vyrazit do ulic. Ještě než vyrazíme, tak se podíváme, co máme přímo v tom questu. Tady vidíte, Secret of the Jungle event trvá 4 nebo 3 dny a 11 hodin, takže myslím, že to, když to začalo, tak to bylo nějakých 14 hodin, to je asi jedno. A budou se nám spawnovat eventoví Pokémoni, bude tady Explorer Pikachu, taky ve Wildu, což znamená, to je ten s tou čepičkou. Bude se nám spawnovat Meow balón, což je ten raketácký balón s Jessie a Jamesem, což je super, zase je můžeme přivítat zpátky ve hře. Budou tady eventoví vajíčka, 5-kilometrový. Na raidech se nám bude spawnovat nějaký eventovej Pokémon, se můžeme podívat rovnou do nearbye. Přes snapshot, když si vyfotíme nějakýho Pokémona, tak by se nám měl objevit někdo. Takže schválně uvidíme, kdo se nám objeví. Dáme mu samozřejmě berísku, protože to je docela potřeba a vyfotíme ho. A jak jste mohli vidět, je tam Jessie a James. Tady vidíte, James má krásnou růži. A samozřejmě Jessie vypadá moc pěkně, takže takhle to nějak vypadá a spawne se nám tady samozřejmě Meow. Je to prostě raketácký Pokémon, ale Meow, já nevím. Já už je moc ani nechci chytat, protože jich mám opravdu hodně a není to zrovna úplně nějaký extra super Pokémon do PvPčka nebo prostě do soubojů, takže asi tak. Tak a samozřejmě tady máme ten balón, takže my si je zkusíme teďkon nějakým způsobem porazit, podíváme se, co mají za Pokémony. Tady vidíte, říkají tu jejich hlášku klasickou vždycky. No a já se tady zkusím nevybírat žádný Pokémony, vezmeme si ty, kterými hra nabízí a uvidíme, jestli Jessie porazíme. První je tady Scyther, což bude docela zajímavý, si myslím. Tak uvidíme. A teďka Outrage použijeme my. Ne, neumí používat štíty, takže se nebojte. Máme tady dalšího a to je Ekans, ano. Tak a máme tady posledního, Santlera, na kterého použijeme náš Outrage, takže je to docela jednoduchý. Každopádně já se omlouvám za ty zvuky zvenku, bohužel mi nám tady řežou nějaký chodník, takže to se nedá nic dělat. Yes. Oh yes, Jessie je na nás trošku naštvaná. Každopádně teď bychom tady měli mít ten druhý souboj, ale ještě budeme chytat, myslím, Scythera. Scyther, jestli je dobrý shadow Pokémon, úplně si nejsem tím jistý. Pokud bude mít hezký IVčko ten Scyther, tak si ho samozřejmě necháme. Tady vidíte, že jsme ho chytili na první ball, takže je to docela jednoduchý, je to spíš pro takový pobavení. Takže schválně se na něj ještě rychle podíváme a je to úplně hrozný IVčko. A tady už máme druhý souboj s Jamesem, takže jdeme se podívat na něj. Podle originální série by měl mít Koffinga. Má Pinsira, ok, zajímavý. Takže zkusíme samozřejmě do něj a já se tady vezmu asi toho Machampa.
Tak, dáme mu tady tenhle ten Dynamic Punch. On stejně neumí používat ty štíty, jak jsme viděli u Jesse, takže to bude docela dost jednoduchý. Takže pim pim pim. No, není to velmi efektivní, tady bych měl použít asi něco jiného, trošku jiný typ, ale to asi nemusíme řešit. Jako dalšího Pokémona bude mít Koffinga. Ano, myslel jsem si, že bude tenhle ten Koffing první. Každopádně má ho teda jako druhýho. No a jako třetí by měl být kdo? Ekans? Nebo Victreebel možná? Nejsem si teďka úplně jistý, ale Grimer. OK, dobře. Tak dáme mu tady Dynamic Punch, uvidíme, jestli to bude fungovat na Grimera. I když do slizu bouchat pěstí, to nevím, jak bude úplně fungovat dobře. Pim. No, not very effective, každopádně když mu dáme ještě druhou, tak je to úplně v pohodě. Takže tyhle ty encountry jsou pěkně jednoduchý, respektive James a Jesse jsou fakt jednoduchý na sundání, takže s tím nebudete mít asi problém. Tady je chudák James, který je strašně smutný. Takže my si tady budeme samozřejmě chytat tohoto toho Pinsira, dáme mu Raspberry, jenom aby bylo dobře. A hodíme na něj takovýhle rychlej Great. A myslím si, že bychom ho měli chytit na první, uvidíme. No a Pinsir Shadow, pokud bude mít zase dobrý IVčko, tak si ho nechám do sbírky Shadow Pokémonu. Ale Pinsir taky není asi úplně nic moc extra. Podíváme se na něj a jeho IVčko je ještě horší než toho Pokémona předtím. Takže navzkladanou. Tady ještě chytám posledního kotonýho momentálně. Takže mu dáme Pineapku, klasika. A hodíme na něj tady Ultra Ball, uvidíme, jestli ho chytnem na první, snad jo, snad nás nebude trápit, protože venku je docela zima, já jsem si dneska nevzal teda rukavice, ale krásně nám svítí slunce, takže to je docela fajné. Jak vidíte, Kotonýho máme chycenýho, což je 10. Grass-type Pokémon, kterýho jsme měli chytit do tohoto researche. Takže my se teď samozřejmě podíváme takhle tady. Jednu máme hotovou, teďka musíme transfernout teda 10 Pokémonů. Takže tyhle těch posledních pár prostě transferneme. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ještě než je transfernu, tak vám můžu ukázat, co jsme tady chytali. Vidíte, že tady je tenhle ten super Pikachu, který si teda ještě ukážeme samozřejmě. Transfernem třeba ještě tady toho Nuzleafa. Může být transfer, yes. Díky, čau. Takže tohle to máme transfernutý a teď se podíváme ještě, myslím, že jsem tam měl evolvnout třikrát nějakýho grass type Pokémona, takže se na to jdem mrknout, najdem si ho tady ve vyhledávání a musíme třikrát evolvnout nějakýho, takže já přemýšlím, tady si klidně asi uděláme jednoho tohohle toho Seedota, vlastně můžeme dvakrát evolvnout ho, tyjo, tady mají i nějaký nový, ty, tady mají i nějaký nový koše, hezký, tyjo, hezky to tady vymysleli. No a tady už jsme na vyhlídce, každopádně já půjdu zase zpátky, protože nechci být dneska dlouho nějak venku, takže se tady otočím hezky. Jo, to je hezký pejsek. To jo. Pěkný pejsek. Tak, ještě jednou ho evolvnem za stovku candies, no a to bude po druhý a pak ještě jednoho nějakýho. Tohle to bylo teda po druhý, máme tady shifteryho a ještě si teda najdeme jednoho nějakýho, na kterýho nemusíme používat nějaký evoluční kámen a třeba tady toho Snovera, protože ten se nám zrovna docela hodí, aspoň z něho můžeme časem udělat zase nějakou evoluci, mega evoluci teda. Super, hele, takže tohle bychom měli mít hotový, takže si vybereme samozřejmě všechny tyhle ty odměny. Jedna, tady budeme teda někoho chytat, takže uvidíme na Nuzleafa. Wow, OK, tak toho se mi úplně teda už chytat nechce. Toho jsme chytali dneska několikrát, respektive kvůli candies už se mi ho fakt nechce chytat, protože jak jsem říkal z doma, hele a neskákej furt, please, díky. Jak jsem ho chytal včera toho Seedota a předevčírem, tak vlastně jich bylo fakt spousta, velká spousta, takže jakoby už je nepotřebujem moc. Není to zrovna nějaký ideální Pokémon na PvPčko a tak dál. Svinubas tady ještě chytnem jednoho, protože toho mám zatím jenom jednoho, nějaký hezký IV. A tyhle se mě vůbec nechytají dobře. Protože prostě mají docela dost špatný catch rate. Každopádně doufám, že mě trošku aspoň vidíte. Já se tady sejdu takhle pěkně dolů po trávě, trošku se projdu. Nakonec jsem docela rád, že jsme na čerstvém vzduchu takhle společně. Tak dáme mu další pineapku, jak vidíte, fakt se nechytá dobře. Jakoby. Tak zkusíme tady hodit great. Yes, great tam jest. No a uvidíme, jestli se podaří. Každopádně zima už je v plném proudu, jak vidíte, už tady jsou všechny tyhle ty stromy skoro opadaný. Tady chudák seřízlej strom docela. No. Každopádně Svinuba máme chycenýho Svinuba, já mu říkám teda vždycky Svinub, to je už takový moje dlouholetý přeřek velký. Tak a druhýho Pokémona, který asi budeme chytat tady, tak je, doufám, že to nebude zase ten stejný, já se tady zkusím otočit, možná to bude lepší, Kotný. OK, Kotný klidně si chytím, na tu máme docela málo candy, takže si ji chytnem, nebo si ho chytnem, já ani nevím, jestli to je holka nebo kluk, takže uvidíme.
Tak, ale půjdeme zase trošku dál, nebudeme tady stát na místě, ať nezmrznem, že jsme tady normálně na procházce. A jsem tady jenom v teplákách a v takový jednoduchý bundě, tak jak vidíte. A konečně jsem si po dlouhý době vzal zase brejle. Nikde nikdo kolem, tak rouška může být sundaná. Díky, čau. No a máme teda tady první část hotovou, tak se na to mrkneme, jak jsme na tom. OK, 1000 XPček, nějaký Stardusty, 500 Stardustů a ještě další Mysterious Pokémon. Tak uvidíme Diglett, OK. No, tyhle ty Pokémoni, já vám ještě pak řeknu, ty, co se objevují prostě tady v okolí, vůbec mi nepřijde, že jsou nějaký jako tématický. Respektive můžete mi napsat, proč si myslíte, že jsou tématický. Tady se nám teďka spawnoval zase Mavil, nepotřebuju ho, prostě mám ho zapsanýho, mám i zapsanýho Shiny teda, takže to je super. No a máme tady teda další část tohoto questu, nazdar, tyjo, to je super, jak mávají, to je dobrý, to se mi líbí. Tyjo, a pejsci útočí. Co tu chcete? Čau. Ježišmankote, tady se provádí nějaký nehezký věci, tady mluví James. Nebudem úplně řešit, co říkají. Každopádně, play with your buddy 10krát si musíme pohrát s naším buddym. OK, to by nemuselo být zas tak těžký, ne? Take a snapshot of grass type Pokémon, give your buddy 10 treats. Zkusíme to udělat co nejrychlejc. Čau Miu, díky za bonus, děkuji ti moc. Tak, dostali jsme samolepku, super, a dáme mu teda raspberry tady jednu a zkusíme si ho asi vyměnit teda. Když už jsme tady, tak si ho i taky vyfotíme. Tak, druhá a ještě give your buddy 10 treats, takhle ho tady se srdíčkama vyfotíme. Jak vidíte, máme tady zase Jesse a James. Yes, podíváme se, jak vypadá tohle fotka. Zase jsou v jiný póze trošku. Oh my god, oni jsou naštvaný, že vidějí Mew, nebo jsou nějaký, nejsou úplně v pohodě. Každopádně ty fotky vypadají fakt vtipně docela. Mohli jste vidět tu první fotku. A tady nám vyběhnul Wobbuffet, tak si ho ještě třeba chytneme. Tak, tady máme Excellent, ten se nám teďka hodí, protože ještě pořád mám posledních pár dní, kdy hantím, no ale bohužel se nám to teda nepovedlo, kdy hantím ten Tink, druhý Excellent, díky čau, kdy hantím XPčka, abych měl konečně 40. level, ale myslím si, že do 2-3 dnů už bych to měl zvládnout úplně v pohodě. Takže tady máme chycenýho Wobbuffeta, Wobbuffetí ženu, yes. A jenom pro ty z vás, co by to zajímalo, kolik mám XPček, tak mám momentálně skoro 4 miliony 300 tisíc, což je super. No a my si teda teďka prohodíme nějakýho buddyho za někoho jinýho, dáme si tam buddyho swap buddies. Už jsem přiletěl docela pomaličku, takže si ho tady třeba vyfotíme. Pim, tímhletím máme vyfocenou, udělanou jednu fotku teda do questu, která se nám teda přičte až potom, co z toho vylezeme. Tak a my teď musíme tady teda nandat ještě mu další dvě berísky a pak ještě další, u dalších dvou to musíme udělat. Teďka jich máme 5, tak schválně, když teďka si tam dám ještě tu jednu, hele, tady půjdu možná nahoru zase. Tak, tuhle tu už to nezapočítalo, hele, tak dobrý, tak to jsem mohl normálně rovnou dávat tomu Mewovi, ani se ho nemusíte měnit, tak to je super, to je fakt pohodička. No tak v tom případě tady dáme takhle všechny tady ty nanapky, dáme tady tomu Kotonýmu a pak si to zase prohodíme. Tak tam chudák pejsek dostává školení, protože otravoval. Možná se to mohli vidět na té kameře, on tam trošku byl takovej otravnej ten pejsek, no. Tam chudák štěňátko ještě otravoval, no. Yes, máme tady 10 berries dát buddymu. Tak to máme hotový, tady vidíte, že máme hotový ten snapshot s Kotonýmu. Krásu. Nevím, jestli to je slyšet, ale docela dost velký bordel tady je. A play with your buddy 10 times. Takže zase zkusíme se tady pohrát s Kotonýmem. Vypadá to zajímavě, ale zimu úplně nemám rád. Zima není úplně moje oblíbený období, když není sníh. Podívejte se, vypadá to tady tak fakt jako hrozně smutně, nebo divně jako no. Takže tak. Tady vidíte, kudy jsem šel teďka. Whee! Takže poprvý. Zkusíme si s ním normálně pohrát teďka fakt jakoby 10krát, že po třetí, pojď, nemáme na to čas. Jo, tamhle jedou s nějakou tou, já nevím, jestli to tam je vidět, ale tam jedou s nějakým lešením tam jedou, takže proto to dělá takovejhle rámus. Hele, možná to tady projdem zase zpátky přes tady tu alejku. Yes, asi tudy budem takhle. Zajímavá cestička, je to tady hrozně hezký, myslím, že teďka se nám tady dokonce spawnuje Skarmory, myslím, když nejsou žádný extrémní eventy. Akorát bych měl, já ho teďka místo toho, abych si s ním hrál, tak ho otáčím, to není úplně ideální. Tady si s ním zahrajeme už naposledy a měla by teda být další, myslím, že třetí část, yes. Máme to hotový, ještě mu tady uděláme takhle fotku,
Crossing a máme tady dalšího Jesseho a Jamesa, jak vidíte. Takže ono, normálně ty encountry tady můžou být hodně často. Je to docela dost zajímavý, co tady budeme mít. Teďka jsme teda hodně se posunuli zase. A rovnou si tady chytíme toho Swinuba. Budeme chytat spíš ty Swinuby, na který potřebují hodně candies a hodně nějaký hezký IVčka. Mám zatím jenom jednoho, což je docela dost blbý, no. OK, podíváme se teda na tyhle ty questy. Jak vidíte, tady si můžeme teda vybrat odměny druhé části, takže uvidíme, kdo se nám tam teďka bude spawnovat. Kombi, vůbec se mi ji nechce chytat, protože tu není žena a tady tohohle toho chlapce nemůžeme evolvovat. Respektive myslím, že to tak je, když tak mě opravte, já se můžu podívat vlastně za chvilku. Takže tak, hele, a já tady půjdu zase kousek dál, akorát tady je nějaká školka, taky nechci otravovat úplně. Tak a další je Cheruby. Cherubyho jsem už dlouho neviděl teda, myslím, že jsem ho chytil dávno nějak ve Wildu, to si nejsem úplně jistý. Takže uvidíme, co tady vymyslíme. Pim. Tak a teď tady půjdeme takovou hezkou cestičkou, máme ho chycenýho, já se rovnou podívám na Uprise, jaký má 89, to není vůbec špatný. OK, to by šlo. Rovnou si ho dám takhle do oblíbených. Schválně se podívám ještě na toho jednoho Cherubyho, jakýho mám. No, spíš za chvilku. Teď se podíváme na další část tady ještě, nebo respektive poslední odměnu, co tady vybereme. A někdo by se nám tady zase měl spawnout, tak uvidíme schválně, kdo to bude. Pinsir. Nice. Wow. Dneska je fakt zajímavý počasí, tyjo. Ale už mě teda fakt mrznou prsty, takže já se budu muset zase jít dvořát domů. Tady si chytnem toho Swinuba jednoho a pak i druhýho. Já myslím, že ty se nám teďka spawnujou hlavně proto, že je prostě zimní období a oni jsou, že jo, Ice type Pokémoni, takže by to mělo být jakoby docela think great, aspoň dobrý. Tady přesně na tady místě, přesně tady je další Swinub, takže si ho vezmeme. Aha, trošku dál, tady za tou u té cesty tady takhle. Takže dáme mu další pineapku, ať dostáváme co nejvíc candy a zkusíme se trefit do greatu. Nice, tak to má vypadat. Takže pak ještě jeden, nevím, jestli to je do tohoto questu. Dneska furt probíhají nějaký opravy, nějaký rekonstrukce. Ono je sice pondělí, ale furt fakt dělají tady nějaký bordel. U nás tam vrtají do země, tam opravují nějak silnici. A chytem teda tady ještě kotnýho jednoho. Jo, to je můj ten, to je můj buddy, jsem zapomněl. Takže podíváme se tady na další část teda tohoto questu. Ahoj Jesse a Jamesy, nazdar. I'm so glad, Bush, along, blablabla. Jasně, Jesse, James. Hele, vypadají dobře ty animace, líbí se mi to, jak to teďka Niantic udělal. Je to teda, aby jsme ještě si připomněli, je to vlastně quest, který má reprezentovat nebo má uvítat ten film Tajemství džungle, myslím, že takhle se to nějak jmenuje, že jo? Secret of the Jungle, takže Tajemství džungle, něco na ten způsob. Hodně povídáte, hele, tak si tady odklikáme už rychle, protože fakt povídají hodně. Defeat Jesse a James 4x, make 5 great curveball throws, tak tohle to je jasný. 3x máme vylíhnout nějaký vajíčka, takže to uděláme nějaký teda, nějaký... Je, tady jsem mohl hodit ten great ještě, těšil jsem se, že ho hodím. Každopádně tady jsem naposledy šlápnul do takový tý neúplně hezký věci. Hudu tam máme chycenýho, ale chtěl jsem hodit great, takže zkusíme se tady porozhlídnout ještě kolem a pim, yes, je tam great, poslední, který musíme hodit do questu. No a teďkon budeme muset docela hodně chodit, takže já si myslím, aby mi totiž, protože už tady mě baterka hlásí, že jsme skoro vybitý, takže tady uchodím nějaký ty dvojky, co tady mám, já se schválně podívám, kolik jich teda máme. Máme tady už 10 vajíček, což je docela zajímavý. Nevím, jestli jsem ten testovací subjekt na 12 vajíček na uchození, ale myslím si, že jsem ho prostě dostal nějak prostě randomně, že... Ježiš, já se fakt omlouvám za ty rány, to je prostě fakt otravný. No, takže tak. A za chvilku bychom tady měli uchodit dokonce teda to jedno vajíčko, tak to jedno bychom si ještě spolu mohli uchodit. No a pak teda budeme muset porazit Jesseho a Jamese. Což nevím, jestli je potkáme na pokestopech, ale pokud ne, tak je budeme muset sundovat normálně, z těch balónů, což budeme muset vždycky počkat, než přiletí a budeme muset teda sundat, no, takže uvidíme, jak to bude. A tady další člověk, ty kráso, tamhle dělají něco s popelnicema, tady zase týpek prostě dělá něco s nějakým prostě se štaflema. Furt nějaký zvuky, dneska fakt není vůbec klid. Ještě 100 metrů. Tak já nevím, tak se proběhneme se. Můžeme společně se proběhnout. Nevím, jak slyšíte zvuky. By the way, začal jsem běhat, začal jsem hodně žít takový zdravý životní styl a to protože jsem si říkal, že ten
rok 2020 chci trošku zakončit nějak pozitivně, protože fakt nebyl úplně super. Já vím, že spousta z vás ho měla docela dobrý ten rok, akorát pro mě byl fakt hodně náročný a já jsem si řekl, ne, prostě ten rok 2020 zakončím nějak pozitivně, takže to je super. Jsem strašně rád. Tak a máme tady teda vylíhnutý jedno vajíčko, počkáme si na animaci, co se nám z něj vylíhne. Pim, dvojka. No a já půjdu zase asi k věži a zase někam zpátky, ale ozvu se asi až z domu, protože fakt je dneska zima a nechci to úplně hrotit. Máme tady Totodaila, který má IVčko úplně špatný, takže ho pošleme pryč a dáme tam zase tuhle tu dvojku. Ještě, že tam jsou ty dvojky, ještě, že jsem měl nazbíraný ty dvojky z komunitáku, takže to je super, teď jsem se málem teda rozbil o strom. Musíme uchodit už jenom 4 km, což by neměl být zase takový problém. No a myslím, že se uvidíme teda, až budeme mít vylíhnutý vajca, což ještě tam musíme udělat. No, defeatnout Jesse a Jamesa, no tak uvidíme, jak tohle to půjde. Každopádně uvidíme se, až tohle budeme mít hotový. Díky, čau. Teď mi došlo, že já jsem vám vlastně ještě vůbec neukázal, jak tady chytáme tohohle toho eventového Pikachu. Já jsem jich nachytal teďka, myslím, 4 nebo 5, nechci kecat, takže si chytíme tuto Pikachu holčičku. Speciální, myslím, že se bohužel nedají evolvovat, teďka se na ně teda ještě podíváme, když tak na ty poslední, kolik jsem jich vlastně chytil. Nechci je sbírat nějak ve velkým, protože prostě pro mě nejsou nějak úplně extra speciální. OK, tady vidíte, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Máme jich 6, ty první 4 byly docela malinký CPčko, schválně se můžeme podívat ještě na IVčka jejich, jestli vás to zajímá. 1, 2, 3, 4, 5, všechny jsou fakt špatný, jedno horší než to druhý. Každopádně, jak vidíte, nedají se teda bohužel evolvovat, což je škoda, myslím si. A mají takovou docela zajímavou čepičku a mají tady takovýho Wilmra, takový pítko na vodu, nebo na něco takovýhleho. Takže docela vtipný. Máme tady další den, jak vidíte, jsem dneska trošku víc zabalený, protože tady máme zase trošku větší zimu. Každopádně dnešní den je úplně super, kdo jste včera byl na streamu, tak víte, že jsme udělali, nebo že jsem udělal 40. level, takže super věci. A dneska tady budeme mít hodně věcí na vyzvednutí, takže hnedka první věc, která je Legacy Challenge, kde si rovnou tady vezmeme 1000 Stardustu, pokud se mi to zvládne, protože zase teda jedu tady v rukavicích, jako vždycky. Unova Stone, jestli si ho dobře pamatuju, je to on, Unova Stone, ano, a 1000 XPček, zároveň tady si vezmeme tuhletu odměnu za druhou část, yes, 3x premium pass, to se hodí, a další část je, že musíme udělat, vyhrát 3 raidy, hodit 3x Great Curveball Throw, to bude jednoduchý, a dát Buddymu 10 treatů, což není nic moc těžkého. Každopádně my se posuneme dál, tady Field Research, dneska mě čeká poslední den, to znamená, že my se tady rovnou nebudeme dneska chytat, respektive nebudu chytat na kameru a jenom si tady vezmeme tyhle ty Stardusty a budeme si chytat pravděpodobně buď Laprase, snad Shiny třeba, a nebo Darumaku, takže uvidíme, koho za tenhle ten research dostaneme, jsem docela zvědavej. Uvidíme, co to bude. Darumaka, OK, pohodka. Takže si ji rovnou chytneme, dáme jí samozřejmě pineapku. Takže děkuju všem, co jste mě podpořili na streamu. Ježiš, ona furt tancuje, tam je těžký trefit ten excellent. Takže tak, byla to myslím sranda, doufám, že jste si ten stream užili. Každopádně pro ty z vás, co nemají oznámení, tak určitě si označte, dejte odběr a dejte si tam zvoneček, ať víte vždycky, kdy jsou streamy a samozřejmě přijďte na náš Discord, protože tam vždycky dávám vědět, že nějaký stream se plánuje. A tenhle byl docela dost dopředu jsem dával vědět, že je. No a tohle to není jediný. Dneska budeme tady chytat právě Celebiho normálního, máme tady Ripple in Time speciální quest, kde si vezmeme opravdu hodně XPček. A tady si budeme vyzvedávat první odměnu. Teďka nejsem si jistý, jestli už tady budeme chytat, takže uvidíme. Už bude tady furt řve nějaký člověk na svého pejska, místo toho, aby si ho vzal na vodítko, tak křičí na něj. Encounter, OK, máme tady Celebiho. Nice. Takže první normální Celebi, hele, zkusíme to hodit takhle, pim, tak toho jsem úplně přehodil. Tink, nice, docela hezky mizí, je to zajímavý, říkali jste mi, že bude se teleportovat někam pryč, každopádně první, oh my god. Dobré, je to docela zajímavý hodně, jak mizí, tohle to je fakt hodně super. Uvidíme, jestli ten shiny bude taky mizet, tyjo.
Počkej, tady? Ne, to jsem ho odhodil špatně. Pim. A teď už bychom ho měli chytit, si myslím, na 100%, protože vždycky to na třetí bol mi někdo psal do komentáře. Po druhý a po třetí. Nice. Takže ho máme, což je super. Nice. Takže tohle to bude zápis do Pokédexu, což je paráda, tyjo. New Pokémon. Krása, krása. A řekněte mi, kolik lidí chytlo hnedka v jeden den normálního Celebiho a i Shiny. Každopádně tady bychom měli mít teda dodělaný tento research, takže se podíváme. Měli bychom se tady už jenom vyzvednout všechny odměny, takže tady budeme mít nějaký candy na Celebiho. That's pretty good. Takže si je samozřejmě vezmeme 5500 Stardustu, jeden super inkubátor a Celebi candy, což je paráda. No a tady máme hnedka další úkol, Distracted by Something Shiny. Což je samozřejmě ten quest, který jsme všichni teďka dělali asi před dvouma dnama začal. Ten trval rozhodně rychlejc než ten první. Tady totiž byl quest, že jsem musel 7 dní za sebou protočit Pokestop, což mi nedělá problém. No, takže si tady chytíme ještě Hudhut a rovnou si můžeme dát možná i to AR-ko tady. Tady vidíte moji rukavici v rohu, což snad nevadí. Takže uvidíme, snad ho chytneme na první a se s ním neotravujeme, má menší CPčko, takže yes, je tady na první, to je paráda. A jako druhý Pokémon bude tady Whimsicott, dobře, dáme mu určitě pineapku, protože z něho bychom mohli mít víc candy. Ting, ježiš, toho jsem úplně přehodil, on je malinký. O, zase. S tím ARkem jsem dlouho neházel, ale když dneska tady chytáme s tím ARkem ty Celebi, tak je budeme chytat i ARkem tady tyhle ty Pokémony. Každopádně tady ho máme na první, což je super. A samozřejmě potom se podíváme na jejich IVčka ještě, aby jsme věděli taky, jaký IVčka jsem dostal. Tak, tady máme nějaký XPčka, nějaký Stardusty, klasika. No a budeme encounterovat Vibravu. Super, ta je dokonce teďka na raidech, takže ještě, že jsem na ní nechodil. To je docela fajné, hele, a ty docela dost lítáš. Super, Vibrava je tam. Jesse a James jsou tady, naposled nám tady zamávali. Pěkně si je odklikáme, nebudeme řešit, co tady povídají, protože hodně povídají. Já jsem dneska fakt zabalený jako někam do Ruska, tyjo, ale ona není úplně příjemně. Hodně fouk. No, tady si chytneme ještě toho jednoho. Funguse, okej. Okay. Dáme mu pineapku, protože proč ne? Mám jich teďka docela hodně a nečeká nás žádný extra special event, pokud nepočítáme Kanto Tour. Tam určitě budu házet pineapky na Taurose a Kangaskhany, pokud se nám tady budou spawnovat. Takže Funguse máme chycenýho. Nějaký XL candy? Nope. Žádné XL candy. No a teď už jdem na to, na co jsme všichni čekali strašně dlouho. Vy určitě strašně dlouho. Já asi 3 dny. Takže docela super. 1000 XPček a ano, chytneme si tady teda dalšího shiny Celebiho. Yes, je garantovaný, takže aspoň myslím, že je garantovaný, takže prostě každý bychom měl mít teďka normálního Celebiho a shiny Celebiho. Každopádně vypadá úplně skvěle, jak se vždycky portuje. Teď jsme hodili dokonce great, ale myslím si, že on zase vyskočí, protože vždycky na třetí chytneme. Yes, vždycky na třetí myslím chytneme toho Pokémona, takže teď jsem to trošku přehodil, to se nedá nic dělat. A uvidíme, snad ho chytneme teda teďkon. Ono to je takový, že ho chytneme na 100% na ten třetí. Nice, máme ho, takže máme shiny Celebiho, taky zaregistrovanýho teďkon v Pokédexu. Schválně se podíváme teda na jejich uprise, doufám, že to budou nějaký hezký IVčka. Oh my god. Jediná šance, kdy můžete získat shiny Celebiho a já dostanu 2, jo? Děkuju Niantiku, moc děkuju, teďka jste se krásně předvedli. A podíváme se teda na toho normálního Celebiho. Ježíš, ale vypadá krásně, vypadá fakt suprově. Mě tam jde hlavně o ten zápis do Pokédexu, takže podíváme se teďka na tohleto a má aspoň 15 v útoku, takže to není nejhorší, ale podívejte se na to, to jsou fakt jako jedny z nejhorších možných IVček, který můžete získat. Nic moc, každopádně máme ho, získali jsme je, a já si je samozřejmě dám do oblíbených, protože tyhle ty nikdy nesmažu, ty prostě mi zůstanou v Pokédexu, protože myslím, že fakt můžeme ve hře získat jenom jednou, což je docela smutný, myslím si, že by měly být potom třeba někdy v raidech, ne že by měly být, ale podle mýho názoru by někdy měly být v raidech, nebo někde třeba v nějakých lesích, prostě přesně jako Celebie, že jo, ano, duch lesa, takže bychom je měli mít možnost někde chytat, v nějakých lesích, kde se třeba nikdo nespawnuje, tak
já nevím, jednou za den by se tam něco takového spawnout mohlo, protože jak můžu získat stovkovýho celebyho? Jsou tady lidi, kteří prostě chytají a sbírají ty stovky, takže tak. No, mě tady teda teďka čeká samozřejmě Legacy Challenge, kterou udělám, mám na to ještě 15 dní, myslím si, že to zvládnu tak do 2 dnů určitě udělat. Field Research teďka řešit nebudem a speciální questy už mám poslední dva, a to je Let's Go Meltan. Teďka vlastně potřebuji chytit nějaký executed, což myslím, že bych měl udělat přes Shadow, přes ty grunty tady, takže prostě si najdem nějakýho grunta, kde se spawnuje právě execute a chytnem ho. No a Thousand Year Slumber, mám teďka trošku problém, že nemůžu najít toho Laudreta, protože on se líhnul, myslím, z vajíček, nebo se líhne z vajíček a prostě ho potřebuju ho někde chytit, protože já jsem ho vyevolvoval na tu jeho poslední evoluci a nemůžu prostě udělat snapshot, takže to je docela blbý. Pokud se vám tohleto videjko líbilo, budu samozřejmě rád, když tady zanecháte like, po případě odběr, pokud ho ještě nemáte. Pokud byste mě chtěli nějak víc podpořit, tak si sjeďte pod videjko, tam je tlačítko připojit se, kde se dozvíte, jaký máte výhody jako člen YouTube kanálu. Samozřejmě budu rád, když joinete i náš Discord, kde je super komunita, takže se k ní určitě přidejte, je to tam super. No a jak jsem říkal, pro dnešní videjko je to všechno, takže se mějte krásně a já se na vás budu těšit buď to na streamu, a nebo zase u dalšího videjka. Takže mějte se krásně a čau čau.